Gambrinus Liga pokračuje 8. kolem, v rámci něhož přivítá spartianské fotbalisty na brněnském stadionu Znojmo. Sparta pondělní termín vítá, protože kompletní kádr má trenér Vítězslav Lavička k dispozici teprve od středy, kdy na Letnou dorazili poslední reprezentanti. Tak jsme rádi, že jsme pohromadě. Kluci, kteří měli reprezentační povinnosti, tak jsou zpátky a jsou zpátky zdravotně v pořádku. To znamená, že máme výhodu i v tom, že ve Znojmě hrajeme, nebo respektive se Znojmem v Brně hrajeme až v pondělí, takže nám zbývá dost prostoru na to, abychom znovu využili ten čas na to, abychom se sehráli a připravili na ten pondělní zápas. Jedním z hráčů, kteří za sebou mají reprezentační sraz, je i Pepa Hušbauer. Ten sice odehrál celé utkání českého národního týmu proti Arménii, v Itálii ale šanci nedostal. Tak zaprvé jsem rád, že jsem zpátky po 8 dnech, co jsem to se tam byl a ze začátku to tam bylo v pohodě všechno. Připravili jsme se na Arménii, chtěli jsme ten zápas zvládnout, chtěli jsme vyhrát. Bohužel ten zápas nám nevyšel, no, takže od toho pátku už ta atmosféra tam nebyla buchví jaká. No. Teď už se ale Spartané soustředí na Znojmo. Přestože to v dosavadním průběhu sezóny nezvítězilo, dokázalo, že lehkým protivníkem není. Je to nováček, v tabulce jsou na spodku tabulky, tak vycházíme z těch zápasů, které se hrály proti týmům z vrchu tabulky. Teď mám na mysli třeba Plzeň. Sledovali jsme jejich vzájemný zápas a musím říct, že Plzeň měla velké problémy, aby ten zápas uhrála. Takže samozřejmě očekáváme tu nováčkovskou euforii od Znojma, očekáváme podporu fanoušků, kteří pravděpodobně přijedou Znojmo do Brna podpořit, ale samozřejmě do toho utkání půjdeme se zdravým sebevědomím a s tím, že nechceme dopustit překvapení na náš účet. Sparta se do Brna vrací po více než měsíci. Před 6 týdny na stadionu v Srbské ulici zvítězila nad Zbrojovkou. Nyní se na stejném trávníku střetne se Znojmem, které zde hraje svá domácí utkání. Samozřejmě pro Znojmo je určitě lepší, kdyby svá utkání mohla hrát ve Znojmě na domácím stadionu, ale prostě situace je taková, že v tuhle chvíli nemají stadion, který splňuje kritéria na to, aby mohli hrát Gambrinus Ligu v domácím prostředí. Hrajou to v Brně. My samozřejmě naše poslední vzpomínky z našeho zápasu v Brně jsou pozitivní, přestože to nebyl jednoduchý zápas. Očekáváme, že, jak jsem říkal, znojemský tým přijedou pozbudit fanoušci, protože předpokládáme, že Sparta přece jenom láká fanoušky. Bude to první vzájemný zápas na téhle úrovni Gambrinus Ligy, takže i s tímhle musíme počítat a připravit se na ten zápas odpovědně a nedopustit žádné překvapení na náš účet. Sparta pojede do Brna bez dlouhodobě zraněných Hybše a Juliše. S týmem už ale nově naplno trénují Polom, Švejdík a také Marek Matějovský, který si páteční tréninkovou jednotku náramně užíval. Tak je to samozřejmě hodně lepší být s mančaftem, než být v posilovně zavřený s kondičákama. Takže jsem rád, že můžu být venku s klukama. Hodně tomu pomáhá i návrat Andra Švejdíka, který tu dobrou náladu udržuje taky v týmu. Cítím se dobře zatím a koleno zatím drží. No. Nebyla to žádná taková extrémní zátěž, která by to asi otestovala, ale snažím se jít naplno. Je pozitivní vidět Marka Matějovského, ale i Ondru Švejdíka, dneska poprvé i Romana Polova trénovat s týmem. Máme ještě 2 dny před sebou do toho zápasu vlastně ve Znojmě. Pro nás trenéry je to příjemné zjištění, že tito hráči, kteří měli v poslední době zdravotní problémy, se částečně nebo i více zapojují do plného tréninku s týmem a to konečné rozhodnutí se necháme až na ty příští dny.